Tak co, jste připravený? Dneska tu máme obrovskou bednu a vůbec nevím, jestli se mi vůbec vejde do záběru. Krabice hlásí hmotnost asi 15 kg a fakt se to pronese. Vítám vás všechny zpátky na Waiterby Channel u novýho videa. No a v téhle bedně se nachází reprák LG RK7. Je to fakt pořádná bedna, myslím, že bude nejlepší, když se jí zbavíme a podíváme se rovnou dovnitř. Sakra, nikdo nevidíte, co se tam všechno nachází. Napájecí kabel, dálkový ovládání a nějaký manuály. Chránič, takovýhle pěkný. No a tady ten samotný reprák. Prý s tebou. Wow, tak to je pořádný macek teda, jen co je pravda. Ergot, jak se do toho leze, jo tady. Takže pozor. To je neskutečný obr. A musím teda říct, že hned na první pohled mi hodně připomíná předchozí repráky od LG, který jsem tu testoval. PK7 a PK5, ale tohle to vypadá jako jejich otesákovský sourozenec. Wow, tak tohle to je pořádný kus repráku, jen co je pravda. Musíme si ho schodit na bok, ať se nám líp vejde do záběru, ale i tak s tím máme docela velký problém. Ty kráso. No tak snad, abychom si k němu něco řekli. LG XBOOM RK7. Já se takhle postavím, protože pár specifikací máme napsaný právě tady. Nabízí výkon maximálně 550 W. Jsou tam dva zesilovače, každý s výkonem 275 W. Potom optický vstupy, možnost HD streamování přímo z vašeho telefonu pomocí aptX kodeku. Máme tady voice efekty a nějaký další efekty a můžete spárovat až 10 tady těch jednotek do jednoho systému. Ten reprák, jak jste si možná všimli, má opravdu velikánský měniče. Jsou tady dva středobasový měniče o průměru 6 palců a dva dvoupalcový tweetry na ty vyšší frekvence. Takže taková klasická kombinace, kterou jsme viděli i u těch menších PK7 a PK5 od LG, ale tohle to je všechno daný na steroidy. LG RK7 bohužel nemá integrovaný akumulátor, takže jste plně závislí na síťovém napájení. A pokud bych to měl s něčím srovnat, tak přímá konkurence bude nejspíš JBL PartyBox 200. Reprák hodně podobného určení, velikosti, výkonu a zároveň taky bez integrovaného akumulátoru, takže potřebujete mít vždycky nějaký kabel, ale zároveň tyhle ty repráky jsou mnohem dostupnější než ty varianty, které jsou vybavené vlastní baterií, protože například RK7 se dá sehnat už za nějakých 5000 korun, necelých 200 eur, což je celkem zajímavá cena. Ale na tomto repráku se mi líbí hlavně jedna věc. Je napěchovaný nejrůznějšíma zajímavýma vychytávkama, který jsem si chtěl strašně vyzkoušet. Ale nejdřív se ho ještě prohlídneme kolem dokola. Tady ty madla vážně usnadňují manipulaci s tímhletím reprákem, protože je fakt velký. No a na zádech si můžeme všimnout hlavní konektivity. To znamená klasický cinče, vstup na mikrofon, ten reprák má funkci karaoke, tady nahoře samostatný vstup na anténu, protože tady máme integrovaný FM rádio, což mi přijde taky hodně zajímavý. Potom tady máme ještě optický vstup, který jsem už vyjmenovával předtím, no a velký USBčko, například na nabíjení vašeho telefonu a možná by to mohlo číst i flešku. No ale veškerý ovládání a čarování probíhá tady nahoře. Tady máme obrovitánský ovládací centrum se spoustou tlačítek, spoustou funkcí a všechno přepínáte právě tady. Jsou to velký tlačítka, příjemně se s nima pracuje, je to dokonce příjemný gumový povrch, ačkoliv ten reprák nemá žádnou certifikaci odolnosti, tak si myslím, že v té pozici na výšku by mu třeba nějaký lehčí déšť neměl nějak zvlášť vadit, ale teď potřebujeme vyzkoušet hlavně jednu věc, a to sice zapnout ho a vyzkoušet, jak ten zmetek vlastně funguje. Aktivujeme. Takže i tady máme takovýhle světelný efekty a všechno to ovládáte pomocí tady toho panelu nahoře a všimněte si, že kromě těch samotných tlačítek tam máme taky malinkatý display, který nám ukazuje, v jakém módu se zrovna nacházíme. Takže teď tu máme USBčko, chci to přehrávat z nějaký USB flešky a když to budu dál přepínat, tak tady máme optický vstup, AUX, Bluetooth, LG TV, dokonce s televizí od LG to můžete přímo propojit, a nebo FM rádio, který nám teď šumí, ale protože tam není připojená anténa, tak se nám asi nepodaří nic naladit a já se o to hlavně ani nebudu pokoušet, protože kdyby tady zahrál
kousíček nějaký písničky, který nemám licenční práva, tak bych z toho mohl mít pěkný průšvih. Tudíž se přepneme zpátky na Bluetooth a teďko bychom měli být schopný ten reprák spárovat s telefonem, ve kterém budeme mít aplikaci LG XBOOM, která nám navíc dovolí ještě všechny ty funkce tohoto repráku ovládat přímo z vašeho telefonu. Jinak to blikání můžete ovládat taky tlačítkem tady nahoře, takže já teď můžu měnit ty styly svícení na těch měničích, můžete se vybrat různé varianty. No a nebo si vzít telefon, spustit si tam aplikaci LG XBOOM a tam teď spárujeme tady ten reprák. Máme spárováno, powered by aptX HD, takže opravdu kvalitní zvuk bychom měli být schopný teď posílat tady z toho OnePlus 7 Pro do tohoto repráku od LG. Tak máme připojeno. Takhle vypadá LG RK7 v té samotné aplikaci XBOOM, ve které teď můžu ovládat spoustu funkcí, které ten reprák nabízí. Například tady můžete přímo přepínat mezi těma zdrojema, pracovat s tím, včetně toho FM rádia. Ta komunikace mezi tím telefonem a reprákem tady není jenom na bázi posílání zvuku, ale skutečně nějakého reálného ovládání. A pak je tady třeba taky DJský mod, takže tady mám různý efekty, které do toho můžu přidávat. Je to docela potichu, trošku to zesílíme. Dáme to na maximum. Takže tam je funkcí, že ani nevím pořádně co vyzkoušet dřív. Lightning efekt, tak vyzkoušíme efekty světelný. To bude stejně jako u PKček, takže tady máme různé varianty. Například voda, takhle pěkně do modra. Party, že nám to bude pořádně blikat. Karaoke režim, který nám umožňuje potom zpívat karaoke. Nemám tady mikrofon a nechtějte po mně, abych zpíval. Fakt ne, možná někdy, nikdy. Multi jukebox, co to je? Jo takhle, tady si můžete přidávat playlisty z hudby, který máte uloženou přímo ve vašem telefonu. A já tady to moc nepoužívám, dneska už všechno víceméně streamuju. A zároveň tady můžete zvolit taky různý typy equalizérů, které jsou potom nastavený pro ten samotný reproduktor a fungují i ve chvíli, když přehráváte třeba z té optiky nebo z té flešky, což je docela fajn, že to máme ekvalizaci přímo na úrovni toho reproduktoru. Ale mě v tuto chvíli nejvíc zajímá, jak ten reprák vlastně hraje. Takže ho jdeme vyzkoušet a já ho dám radši trošku dál od mikrofonu. Takže mikrofon jsme trošku vzdálili, dáme si sem ten repráček a pustíme si tam něco z našeho klasického playlistu, to určitě budete znát. Je vážně hezký, když to mám na plný pecky, tak to není zachrchlaný, není to nějak zvlášť přebasovaný, ale zároveň ty basy mají sílu, mají takový ten kick, že to do vás prostě bouchne, ale není to nic, co by bylo vyloženě nepříjemný. Wow, hodně hezký. Zkusíme schválně ještě něco jiného, trošičku nějaký jiný typ zvuku. My máme hodně vejšek, máme v tom i praskání, ale všechno je tam hezky zřetelný zatím. Ten zvuk je fakt příjemný.
dynamika toho repráku vůbec není špatná a ani ta kvalita zvuku. Opravdu ten zvuk je příjemně vyvážený, trošku víc do toho basovějšího spektra, ale v žádném případě to není nic nepříjemného. Ty basy jsou hezky čistý, jsou plný, ale wow, tohle je vážně příjemný reprák a navíc ještě s tou hromadou funkcí, univerzální vstupy, integrovaný FM rádio, možnost přehrávací flashky, kompletní ovládání přes váš telefon. Musím říct, že jsem měl od tady toho repráku trošku nižší očekávání, co se týče kvality zvuku. Myslel jsem, že to bude malinko mdlý jako u jednoho z těch PKček, ale RK7 mě docela příjemně překvapila. Tím designem jasně odkazuje k těm druhým reproduktorům, těm menším. Vidíte tady stejný typ těch model, který jsou tady celkem fajn, protože usnadňují manipulaci s tím reprákem, i když na druhou stranu ho zase dělají o nějaký kus větší, což není úplně fajn. Taky se mi úplně nelíbí, že v tom repráku nemáme integrovaný akumulátor, toho samozřejmě dost omezuje, ale zase díky tomu ušetříte pěkných pár tisíc. Ten reprák stojí nějakých 5 000 korun, necelých 200 eur, což je celkem dostupný na to, jak je výkonný, jak příjemně hraje a kolik funkcí v sobě vlastně integruje. Podívejte se zase na tu horní stranu, jak tady máme komplexní ovládání, přepínání mezi různýma funkcemi, máme tady FM tuner, nejrůznější zdroje. Fakt je ten reproduktor napěchovaný zajímavýma funkcemi, zajímavými vychytávkama, ovládáte to přes váš telefon. Tohle se mi všechno líbí a i ta kvalita zvuku tady byla dosažená. Takže celkově si myslím, že LG RK7 je z té řady reproduktorů od LG, když budu počítat ty PKčka, 5-7 a tohleto, zatím asi ten nejlepší, který jsem měl možnost otestovat a opravdu se mi hodně líbí. A kdyby měl v sobě tu baterku, tak by to bylo úplně perfektní, tak třeba LG něco takového ještě do budoucna vymyslí. Ty světelné efekty tady nejsou zdaleka tak efektní a šťavnatý, jako to umí například Partybox, to si přiznejme, tohle je spíš takový jenom na oko a když je úplná tma, tak to vypadá celkem hezky, ale normálně to asi nemá nějaký velký využití, ale co to LG ztrácí na tady té kráse těch světelných efektů, tak naopak získává těma funkcema, kvalitou zvuku, zpracováním, můžete ho mít na šířku i na výšku a je to opravdu hodně univerzální reprák, který si myslím, že rozhodně má svoje místo. No tak to je za mě pro dnešek všechno. Tohle bylo LG Xboom RK7. Třetí a zatím nejvýkonnější z těch letošních reproduktorů od LG, který jsem tady měl možnost testovat a za mě se mi asi líbí zatím nejvíc. Má sice nějaký nedokonalosti, ale jinak je to reproduktor s velice hezkým zvukem, skvělým ovládáním, spoustou funkcí a to jsou věci, na které zkrátka u takového produktu hodně záleží. Já vám každopádně moc děkuji za pozornost. Doufám, že se vám dnešní video líbilo a pokud jo, tak nezapomeňte dát like, sdílet ho a taky odebírat kanál Whiterby Channel na tlačítku tady dole pode mnou, abyste nezmeškali žádný nový videa. Předchozí videa jsou ještě tady a tady, běžte se tam taky podívat a já se budu těšit na viděnou zase někdy příště. Tak ahoj!